Jak už jste sami poznali, podle té architektury, která tady je. Čili nacházíme se v románském sále. Nejstarší prostory staroměstské radnice, které se datují až do poloviny 12. století. Nejen to měli možnost vidět návštěvníci, kteří sem dorazili na speciální program. Ten uspořádal pražský magistrát k příležitosti 400. výročí pražské defenestrace v roce 1618. Jablé součástí rekonstrukce fasády věže staroměstské radnice, kterou hlavní město Praha si musíme uvědomit, že staroměstská radnice je takovým středověkým gro hlavně města Prahy. Nedaleko od staroměstské radnice je i popraviště 27 českých pánů, kteří byli popraveni 21. června roku 1621. A i když jsme si vědomi toho, že ta druhá nebo třetí pražská defenestrace, jak kdo chce, proběhla na Pražském hradě, tak ale město a municipalita by si měla umět připomínat toto významné výročí tohoto města. Magistrát proto kromě prohlídky prostor staroměstské radnice uspořádal také další část programu, a to panelovou diskuzi v Brožíkově sále s předními odborníky na dané období. Pozvání přijali Václav Ledvinka, Jaroslav Šebek, Petr Vorel a Jan Rojt. No já to vnímám jako jisté překvapení, protože v roce, kdy se slaví především republika a moderní výročí, mě nenapadlo původně, že by někdo připomněl a vzpomínal také pražskou defenestraci. Brožíkův sál se na panelovou diskuzi s odborníky téměř celý zaplnil. A co sem návštěvníky přivedlo? Přivedlo mě sem zájem o Prahu, zájem o její historii a také o její současnost. Já se těším na tu diskuzi, protože mám ráda historii. No tak mě přivádí obecný zájem o historii a těším se na to, že se dozvím, jak to vlastně s pražskými defenestracemi je. A nejen to se účastníci přínosné diskuze dozvěděli. Pražská defenestrace totiž nebyla jediným tématem, o kterém byla v Brožíkově sále řeč. Natálie Forsterová, Televize Praha.